The restaurant wasn't very good. We never went to the front door and sat at the tables. To nebyla jako úplně ideální restaurace, nikdy nechodili, vždycky seděli tam vzadu. We went to the back and there was a little window and you could buy the best tacos you'd ever tasted. Tam vzadu bylo okýnko a v tom okýnku jste mohli si koupit ty nejlepší tacos, jak jste v životě kdy ochutnali. And to accompany these tacos, we would buy a beer. That beer was Pilsner Urquell. A k těm tacos jste si mohli koupit pivo, samozřejmě, nemusím překládat. A to pivo nebylo mexický, ale byl to plzeňský prazdroj. 1969. V roce 69. I thought it was a Mexican beer. A Ron si myslel, že je to mexický pivo. Because the only place you could find Pilsner Urquell in California in 1969 was at Mexican restaurants. Že skutečně jediný místo v roce 69, kde jste mohli najít plzeňský pivo, byla mexická restaurace. So I have a connection with you guys. Takže je s náma propojen v té době, není to jako, že by přijel poprvé. Se plně liší ta primární surovina. This is the wild agave. Tohle je divoký agave. Skýčí pejo. Perfect. Okay. Bakín. Bakín. Skýčí pejo means to your health, the health of your friends, the life of the planet. Skýčí pejo znamená na zdraví tvých přátel a matky země. Alright. And bakín means serve yourself. A baki znamená posluš se, serve yourself. Zapnej se. Skýčí pejo. Skýčí pejo.